Takže zdar. Vítejte u mého videa. Dneska pojedeme do Sobíku s Pedrem a s Kokinem a něco natočíme. Tak a už jsem za chvilku na nádraží a ve vlaku na mě bude čekat Pedro. A jsme na nádru. Takže tady máme Pedra. Čau. Čau. Tady máte jeho Instagram. Dejte mu follow. Takže jsme před nádražím Sebeslavy a budeme tady půl hodiny čekat na Kokina. Tady máme druhého adepta. No ty jsi adept za kamerou. Největší adept je ten za kamerou. Tady máte jeho Instagram. Takže teď si dáme gameu tady v Sobíku. No a pravidla gameovsku vám vysvětlí tady Kokin. Takže máme jeden pokus o zadání, 2 na odetí a 1 rýda a hraje se na 4 písmenka na Ogana. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Takže první zadává Pedro, tak já a Kokin. A jdem na to. Takže dáme si bar heel přes box a unless kickless na placku. Lidi, beru si očko, unless kickless na placku fakt nedám. Lidi, zadám. Whip butter, whip rewind a double heel. Jo, tak to bylo nejvíc sketchy. Lidi, mám G. Takže já zadám heel kickless whip tam v tom bůčku. Yes. Takže zadám whip rewind kickless whip, pak zadám brie double a heel rewind double. OK. Lidi, a zadám to tak, že to musím dělat rovnou furt po sobě. Hezky mě to koplo? Akce. Takže lidi, já zadám tamhle na tu placku bri. Takže dáme si triple whip přes funbox a 3-6 triple whip na placku. Akce. Lidi, zadám to znova, ten whip rewind kickless whip brie double a heel rewind double. Takže já zadám to bri se na tu placku. Lidi, beru si Ačko. Beru si první písmeno. Takže já zadám bar přes box a heel stop na placku. Beru si rýdu na bar a heel. Lidi, takže prohrál jsem, v game jsem udělal úplný hovno, ale každý den není posvícení. Zadávám heel rewind bar přes box a bar twist heel placka. A to dáš, jo, no. Takže mám druhý písmeno. No tak já zadám backflip. Teď. Takže beru si druhý písmenko, protože Pedro je zmrt. Dáme bar twist kickless box a obobří placka. OK. Takže mám třetí písmeno. Takže dáme si bar twist, bar přes box. Takže tenhle trik je pro Race a je to jeho
specialitka a to je umbrella heel do cvičení na placku. Dáme si triplový bar přes box a 3 šestky klas. Beru třetí písmenko. Takže zadávám opobrý kickbox. Já jsem čekal. A hele, abys měl šanci, tak dáme ještě full whip na placku. Takže zadám umbrella bar účku. Jdu na umbrella bar. Tak dáme znovu ten opobrý kickless a full whip. Takže já si beru readu na rewind bar a bar twist. Takže dáme si kickless whip přes box a unless bar. Já jsem to zapomněl. Takže zadáme tu pro Ryse, tu umbrella heel do switche sem. Ryseček! Takže game skončila, prohrál jsem a vítěz je Kokin. A Pedro je dobrý. Takže lidi, mějte se.